Po 11 kolech má Sparta na kontě 29 gólů. To je impozantní skóre a o ně se postaralo 16 různých střelců. Takže za 11 kol 16 různých střelců ve Spartě. To je velká zbraň, ne? To je obrovská zbraň, to jsem až překvapený, ale ty góly mě nepřekvapují. Sparta hraje podobně, jak hrála za Pavla Plzeň, když si verbují, je to ofenzivní fotbal, krajní obránci nahoře. Dobře se na to dívá, pěkně se na to, rychlí hráče tam dostávají, takže dobrý. Martin Minčev hrál derby v základu, hrál teď v základu, teď dal dva góly, odřel si kolena. Je to spartianský útočník číslo jedna i podle tebe? To si myslím, že asi zatím ne. Tam je konkurence, Drchal, Půlkrab, zraněný Juliš. No tak v konkurenci s těmadle, tak teď momentálně asi jo, pokud teda Hložan bude hrát jakoby pod tím Hrotem, ale já si vím, že když ho kupovali, tak ho kupovali s velkou pompou, že to je opravdu hráč pro budoucnost a vypadá to, že konečně asi se adaptoval a začíná střílet branky. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.